Tak. Taky ti přijde, že Yasuo je strong jenom na low a high elu? A co? Yasuo nepřipadá nějak moc strong, připadá docela slabý teďka. Nebo jako on je celkově dobrý do tanků. Do některých teda. Hlavně kvůli ultimátce a kvůli tomu, jak funguje jeho penetrace s ultimátky, ale jinak si nemyslím, že Yasuo dobrý champion. Jsou určitě lepší picky. Už i ta Akali má větší využití na midu, což je v podstatě jako JP Yasuo trochu. Jako v tomhle hledisku. Platí se naučit se GP, nebo to není o nic lepší, než hrát fucking Nasuse? A Gangplank je určitě lepší než Nasus. A o Nasuse víc bubu vzdorný, je jednodušší. Hraj Nasuse, vole! Jenom mačkáš, vole, dopředu. Názor na popy, je to skvělý counterpick například na Irelia nebo třeba na Yasua, ale jako blind pick teďka není tak efektivní. Hele, víš, kdy poznáš, že je popy dobrý pick, nebo že se dá hrát popy nějak a aktivněji, že ji začnou first pickovat čínský týmy. Protože popy je z nějakého důvodu největší miláček čínských týmů, takže pokaždé, když se popy dá hrát, tak hrajou prvně Číňani a pak zbytek světa. Ty vole, mám každou hru mid, oši. Mám každou hru mid. Akorát tam teď necítím tu Zoe, no. Vyzkoušeli jsme si, že to nejde úplně potát ani s 13 kilama, když mají dobrý čempy proti tomu. Takže uvidíme, co napikujou, protože tentokrát nemusím blind pikovat, minulou hru jsem first pikoval. Ale budu hrát asi za Cassiopeu nebo Akali. Nechceš zahrát Keanu? Nechci, ty vole. Mě to ani nebavilo už. To, jsem to hrával, když to vyšlo a pak prostě po 10 hrách jsem si říkal, ty vole, ty hry jsou furt stejný. Ty jevko? Ne, nebudu hrát Twisted Fate'a. Zatím to vidím na Akalinku, která jako bude mě hrozně bavit běhat ve steltu, vole, fírnutej, ale whatever. Hele, mě Ekko nebaví tolik, co Akali. Já vím, že je silnější. Nebo, jak se to vezme, ale do solo queue je úspěšnější. Ale mě Akali fakt baví daleko víc. Asi nemůžu pomoct, je ten hrdina hrozně baví. I když třeba není úplně nejlepší. Pak se za něj bavím. Pak si to užívám, hrát Akali. Mám hrát Clans? Ne, ty vole, hrou proti Sorace, Ignite, vole, uhoříš, svin... Příští patch má TF buff, další? TF dostal už tak 5 buffů teďka. Jako jestli TF dostane další buff, tak vytáhneme naše pak z TF a jdeme flexit. Snapy si skvělej a naučil si mě hledat chyby na sobě a nejen na spoluhráči. Děkuju. Co je, vole? Co je? Ne. Dobrý, nechci problém, vole, dokud máš kartu, nechci problém. Dobrý, co je, pojď sem. Co je, kam jdeš? Já nevím proč, ale vždycky, když hrajou proti TFku, tak mi v hlavě si přehrávám hlášky Jolandy. Takže F, pánové, pro Jolandu. Tady tohleto, velký, modrý, ustřel prdel karta, milion damage. Co on má, corrupting? Ale si docela divím, že mě Fedli nešikanuje. Au! Ale nechci problém, pojď sem. Co je, kam jdeš? Okej, okay, čemu troluješ? Aj ty chuju, TF, také fajné, TF. Já jsem to zahrál jak puky style teďka minimálně, podle mě. Dáme nějaký pořádný nákup. A vezmeme... Todlenstones. Ty vole, já jsem málem koupil tohle. Nekoupil Dark Seal. Ale naprosto jasný, že tohle bude plný stakáčků. Oši, tohle bude plný stakáčků, vám říkám. Pozbírám, vole, i kdyby cokoliv. TF má 6, jak to pořádně dám vědět svýmu týmu. A jde se farmařit. Hej, Shiffy, já mám takový pocit, a tady bude jungler. Říkej tomu třeba, vole, pavoučí smysl, nebo jak oni to říkali v Avengers, šimry. Ne, a neříkej tomu tvoje šimry. Jak to... Já mám takový, vole, brněnský šimry, a já tomu rozumím, víš? Já poznám totiž. Já nemůžu použít dvojitý Včko, abych to zapušoval, kvůli tomu šimry. Tady mě ho chcípnout. Tohle bylo hodně unlucky. Můžete mi prosím vás připomenout, až se zase znova příště counterpicknutou Akali, kterou, vole, vidí ve steltu TF, když zapne ultimátku a já na to zase zapomněl, že to není dobrý pick. Chudák jungler není chudák, viděl to, pingoval jsem mu to, moc dobře věděl, co dělá, šel umřít proto, aby sebral kill, takže žádnej chudák, vole. Greedy svíňa to je, vole. Greedy svíňa, tak je to, já ti to povím totiž. Oni se všichni totiž tváří, že jsou, vole, druhej Buddha, ale hovno. Ve skutečnosti, vole, si šel pro dotace, vole, skillu. To je prostě, to je taková ta politická strategie, když se tváříš, že jdeš pomoct, ale ve skutečnosti je to jinak. To aplikují jungleři velmi často. Páč ten jungler přijde a řekne, ahoj lidi, já jsem rozhodně nepřišel smajtnout kanon a rozhodně se nejdu tradenout za ten kill. Navíc všichni se tradeují. A je to, vole, a hraješ proti něčemu, co má kill najednou. Au, proč mu do toho lezu, ty vole? Já jsem vocas, já myslím teď tolik CS.
vole, já to málem posral. Holy shit, viděl jsi ten špatný sidestep ode mě? Tady jsem mohl všechny killy mít já, to za prvé. A teď se vole s ostatníma musím dělit, což jak kdyby celý život nesnáším, že jo? Druhá věc je, že... Ježiš, to bylo tak bad, ale aspoň jsme to zahráli nějak. Ale tohle prodám a koupím si ty merkurky. Tam na ten moment už se nemusím tolik bát té gold karty. A když tam vlastně toho crowd kontrolu za stolik není, tak tohle něco málo mi pomůže. 250 energy, jo, to je top kek, vole. Ale ulovíme Nocturnu. Tak co, jsi ty moje noční mura, nebo já tvoje? Oh fuck, oh kurva, oh fuck. Dobrý, to není na mě. Ty pičo! Jsem se přecenil, jsem myslel, že ten damage bude stačit. 700 goldů pro Vayne, oh my god! Nope, jsem mi fásil exhaust, myslím. Oni měli úplně všechno ready, to jsem neměl fightit. Když jsem si nebyl jistý, jestli mají summonery nebo ne. Ani 250 energy nestačí. No, to nebylo úplně šťastný ode mě tohle. A říkám, já jsem jenom viděl, že nemají věž, tak si říkám, tak to je v pohodě. Ty budou slabý, vole, nemají summonery, i když přijde Nocturne, tak to zvládnem. Ty jevko portilo na to plane, takže jsem věděl, že to tam být nemůže. Oni mají dvě globální účka, že jo, ale... I tak jsem to odevzdal, no, teďka. Ale myslím si, že to je i tak v pohodě. Já mám způsoby, jak tu backline zabít, akorát musím hrát okolo cooldownu na ten exhaust. Bot se moc neangažoval, no tak Alistar, když mě viděl, tak šel do báze, že jo, ten měl piči, vole, ale tak to je veselá kráva, vole, ten potom, jako kdyby, to je normální. A Marksman se snažil, ale neměl tam moc co udělat. A dobrý, to se stává, to ničemu moc nevadí, jako, nezahraju clean game, no, sorry. Jak jsi udělal to, že máš 250 energie a cheatu, a to je Baguvix tohle. Ne, Hesoyam, trolim, je to Hesoyam ve skutečnosti. What? Proč jsem tady vidět? Tam máte rozhlednu nebo co, ty vole? Jak můžu být tady vidět? Ty vole, ten je rip teda, to planer asi hádám. To je Vayne, jsem zrychlil powers. Chudák to planer, I guess. Ale já budu pushovat a vy to zatím zabijte, jo? Rozsvěť, vole, nic nevidím. Rozsvěť, kurva, dobrý. A to je jako početní nevýhoda pro nás a z té ten fight z nějakého důvodu vyhráváme. Já to asi nechápu, tu hru. Jsem vždycky myslel, že rozumím League of Legends, a teďka už vím, že fakt jako ne, no. Signitus to zabíjí hrozně těžko. Musím koupit Morello. Tak, to stavujeme zpátky. Co jsme s nima vyjebali teďka? Zkusili mě odchytit, ale neúspěšně. A teď jdeme pro to Morello. To mě sere, že nemám ty penetrační boty, ale to se nedá nic dělat. Bez toho Morella nebudeme mít redukci na healing od té... jak se jmenuje ta svině? ta healovací to, koza. Jo, Soraka. Měl bych jít na to plane, ať jsem blízko objektivu. A měli bychom získat toho Heralda. Pomůžeš mi s tím, kamaráde? Ale na tohle Akali asi úplně nejhorší na planetě, jako. Jste na zabíjení, vole, objektivu a blue buffů. Měli bychom jít přes sweeper opatrně, hoši. Můžou o nás vědět. A vás to asi moc nezajímá, koukám. Jo, vy máte na salámu, no tak to už rozumím teda v tom případě. A tak já se tady schovám a první demen, co sem vleze, jak ho zdřežu, jo? Pod dubem, za dubem, tam si na tě počíháme. Pod dubem, za dubem, tam tě oškubem. Pod dubem, za dubem, kurva, kde je někdo? Kurva, co se děje, vole, proč tam nikdo nejde? Jsi měl pushovat bot? Nemůžu pushovat bot, vole, když se mi bouncuje linka, protože tam někdo farmil předtím. A hlavně, že jo, chceme někam využít toho Heralda, my jsme ho použili na top lane, tak jako. Velmi prazvláštně teda. Tak, já si jdu nabídnout modrova. A jako chce údir. Což je trochu blbý pro mě, protože mě se hodí. Jako ten energy regen a cooldown redakce je prostě skvělá, víš co? Protože když máš mana champa, tak i když ti dojde mana, nebo respektive, tak máš i kdyby mana bar a můžeš furt spellovat, dokud ti mana úplně nedojde, ale v team fightu ti stejně nikdy úplně nedojde. Leda, že bys měl fakt málo many. A když máš energy champa, tak ti prostě ta energy dojde hnedka, takže se ti hned resetuje, chápeš? Ne, zrovna nákali, je to fakt dobrý, ten blue buff, jako by the way. Nazdárek. Páčko. You fucking bitch, why you bully me, everyone? To je vůbec mě netroll, šéfe. Let's go. Počkej, uděláme si týmovej korejský shot calling. Vayne. Kam jdeš, vole, když jde špatně? Kam lážeš, vole? Jsem ho chtěl vyžrat Ignitem, nevadí. Bude mi skřípnout.
aspoň tohle ještě zabijem. Sayonara, Nick! Kurva, Intim. Jsem mohl zůstat v tom stealthu. Důvod, proč jsem utíkal z toho stealthu, když Nocturne zapl paranoju, bylo to, že jsem věděl, že když TFka napadne zaprout jeho účko, tak jim stejně dá ultimátku a raději dostanu ultimátku od Nocturny tady, než tady, že jo? Zoufala ultimate? Tak, zoufala. Vezmi si to takhle, šéfe, hele. Ale máš Nocturna, který je 5-9, nebo dobře, měl 4-8 třeba, a já jsem byl jako 9-1 Akali, že jo? S Magi Stakama, tak jako to asi vyměníš, že jo, když víš, že jsem koky.